Vítejte u sledování pořadu o realitách. Dnes jsme zavítali do realitní kanceláře Pubec a já vyspovídala jejího majitele, pana Pavla Pubce. Realitní kancelář Pubec před několika týdny oslavila 25. narozeniny. Jistě je obtížné se na realitním trhu a poli udržet tak dlouho. Jaký je váš recept? Tak já doufám, že z těch 25 let jsme se udrželi a udržíme se minimálně několikrát tolik. Skutečně 25 let je dlouhá doba. Není prostor tady vyjmenovávat naše všechny úspěchy i útrapy a byla jich taky řada. Jenom pro zajímavost, klient, který před lety po převratu přišel s domem, který chtěl pronajmout, který dostal v restituci, my jsme to s ním zrealizovali, pronajali. Po několika letech, kdy ten nájemník uvolnil ten prostor, opět jsme se k tomuto domu dostali, ale už jsme jednali se synem tohoto restituenta. Opět jsme mu pomohli a objekt jsme na několik let pronajali. Tak, jak to bývá u těch pronájmů, ten nájemce vždycky po nějaké době si najde něco jiného, lepšího, vhodnějšího. Tak jsme se opět k tomu dostali a už jsme jednali s vnukem toho původního vlastníka, který v restituci ten dům dostal a i jemu jsme dokázali pomoct. Ten dům je v Plzni, do dneška funguje, je obsazený a ten vnuk byl mladý, takže já věřím, že pokud by potřeboval, tak se setkáme s ním. Jsou to 3 generace za těch 25 let klientů.